Já vám přeju krásnou sobotu a vítám vás u druhého videa. Chci vám úvodem moc poděkovat za účast, je to úplně super. A taky děkujeme za nějaké poznámky, že třeba video bylo včera moc daleko a tak. Já se pokusím to u každého dalšího vylepšovat, tak doufám, že to dneska uvidíte lépe. Den číslo 2, tak ten je ve znamení přírodnín, kytky, listy, kamínky, mušle, cokoliv. Já si myslím, že se dneska pustím do větvičky, kterou jsem si utrhla na zahradě a už se na to moc těším. Ale na video jsem si ještě pro vás připravila takový malinký úvod do měření. Někdo z vás pojede určitě od ruky, nebo to budete možná kasit rovnou venku, ale kdo by chtěl mít trošičku víc pod kontrolou tvar ještě, tak já vám ukážu můj způsob, jak si třeba něco vyměřuju. Já k tomu potřebuju špejly a určitě se zkuste zaměřit i na to, jak si k tomu sednete, abyste měli nataženou ruku a seděli třeba tak, pokud máte možnost nějaké podložky doma, dát si ji na kolena, abyste viděli hezky papír a předlohu před sebou. Kdo podložku nemá nebo máte omezené možnosti, dělejte to rovnou na stole, každý si najde prostě nějaký svůj způsob, jak mu to bude vyhovovat. Někdo to nedělá pomocí špejle, ale třeba rovnou pomocí té tušky, takže pak už je to na každém. Já jsem si to trošičku už připravila, protože na to video se to dělá malinko hůř, ale snad to společně zvládnem. Takže můj úchop té špejle je to vlastně tady ten způsob, já to ještě malinko takhle natočím, je to tady ten způsob, ještě o kousíček, tak, dobrý, a natažená ruka, dávejte si pozor, abyste potom i na šířku měli tu ruku stejně nataženou, aby se to nedeformovalo. Můj úchop té špejle je takový, že mezi ty čtyři prsty si vlastně zachytím tu špejli a ještě druhou rukou tahám, abych si se ujistila, že ona se nehýbe. Jo, takže ona by tam měla být takhle napevno a určuju tu velikost tím palcem. Takže výška, spodek předmětu, výška je vlastně u té špejle nahoře a výšku toho hrnečku určuju tím palcem. To samé potom na šířku, taky natažená ruka a pomocí palce si beru míru. Tyhle ty míry si přinesu na papír, ale už u té šířky vidím, že hrneček by byl malinký, takže já si ji tam vlastně přinesu dvakrát. Jeden, dva. To mi určuje šířku. To samé potom uděláme u té výšky. Zase takhle vezmu do toho palce a přenáším jeden, dva. Zakreslím si to tam pomocí tušky a udělám si tam takový obdélník a ten vlastně určuje, jak je celý ten hrneček široký a vysoký. Potom si tam vlastně zakreslím jednotlivě ten hrneček samotný bez ucha. Zase natáhnu ruku, jeden, dva. A pak třeba výšku toho ucha, jo, kdyby to třeba někdo už chtěl taky mít všechno, nechtěla jsem to tam trefovat, tak je to vlastně zase jeden, dva. Pro vás jsem to tady udělala hodně silněji, aby to bylo fakt na to video jako hezky vidět a potom do těch pomyslných obdélníčků už vkresluju ten přesný tvar. Takže tenhle ten způsob by vám mohl pomoct držet ty tvary trošičku na úzdě. Já si to dneska vyzkouším u té složitější větvičky. Kdybyste se chtěli už pustit do stínování, tak než budeme mít samostatné video, tak určitě doporučuji nepřetmavovat ty okraje, abyste tam, kde dopadá světlo, vlastně měli tu linku jemnou nebo téměř žádnou. A moc se na vaše obrázky dneska těšíme. Krásnou sobotu.